Zubové, to můžete vypnout. Tohle je pro pravý gamery. Každý ví, že základní deskou čínské kuchyně jsou knedlíčky. No a knedlíčky se musí napařit. Ukáž, jo, GTAčko bude stačit. A tady je, mamo. A je to. Jestli ale místo napařování knedlíků máte chuť spíš na pořádnou pařbu bez sekání, vyberte si nabušený herní písíčko na CZC. Tyjo, ono se to začalo udít.